odpisoval 78 zápasů, z nich 3 vyhrál a 2 remizoval. V profi boxu se pohybuje už 15 let. Podotknu o svém fightu dnešním, o svém zápasu se dozvěděl včera. Za to zaslouží dvojnásobnou podporu a vy přivítejte společně se mnou do Modrého rohu Davida Vicenu! Poslední vteřiny, poslední desítky vteřin před samotným mačem. Sekundanti z ringu. Ring volný, první kolo.
konec prvního kola. Sekundanti z ringu. Ring volný, druhé kolo. V profiringu odboxovanou 78 zápasů. V boxu se pohybuje 15 let David Vicena, který je o 2 roky mladší, 36, je odchovancem Komety Brno. V amatérech odboxoval kolem stovky zápasů a byl medailistou mistrovství České republiky. V profiringu má za sebou 33 zápasů. Čeká nás kolo třetí. Sekundanti z ringu.
3 góly. Třetího kola. Boxuje se na 4x3 minuty, takže nás čeká poslední kolo tohoto prvního úvodního profi zápasu, ve kterém proti sobě nastoupili Rudolf Murko, David Vicena. Rudolf Murko v rohu červené, David Vicena v modrém. Kolo čtvrté, poslední, sekundanti z ringu. Ring volný, kolo čtvrté.
Konec čtvrtého kola. Váš potlesk patří prvním dvěma pícům dnešního večera Rudolfu Burkovi a Davidu Vicerovi. Poprosím o výsledky. Dámy a pánové, v tomto souboji vyhrá na body muž v modrém rohu v poměru 40:36 David Vicera. Pod vedením Lukáše Konečného. Společné foto.